Pigota, Marcel Suchý, Tomáš Martan, Pavel Vokřál, Roman Matouš starší a Tonda Široký, to jsou finalisti divize z Mladé Boleslavy Škoda Cupu. Odstartují za pár chvíl. A rozstartováno. Krotil to má dobrou pozici, ale stykl to zvenku. Ještě krásný start a na to, jak se nám Lukáš nezdál v té první rundě, že je úplně doma, tak teď opět vede závod a krásně si připravil půdu pro potenciální možné úspěchy tohoto finálového klání. Místo druhé. Chce ztrácet. A Barton má problémy. Barton odstavuje své auto.